protože jsem potkala neskutečně pro mě až srdcervoucí dotaz nebo spíš komentář na Facebooku v naší skupině. Mimochodem, já vám dám dolů, když tak odkaz pod video, kde na tu skupinu bude přímý link, ale v každém případě potkala jsem tam něco takového, že jsme si říkala, ty vole, Kamčo, jako tohle to snad musíš fakt na odvysílat rovnou i na YouTube, protože to je prostě, jednak je to klasika a jednak je to strašně smutný a navíc je to smutný úplně zbytečně, protože je to řešitelný, tak já to přečtu, protože takhle bych řekla, že se cítí dneska spousta lidí a úplně zbytečně. Mám pocit, že od doby, co jsem objevila narcismus, tak mi to zhroutilo a úplně překopalo pohled na vztahy a už nejsem ta princezna zasněná a věřící na lásku až do smrti, co jsem byla. Představovala jsem si vždycky už od malička, jak láska musí být krásná a nádherná a snila o krásném vztahu. A teď začínám přicházet o iluze a myslet si, že láska není tak krásná, jak jsem si myslela a věřila, a to mě štve. Jakoby ve mně něco umřelo a ztratila jsem kus sebe. Od malička jsem milovala pohádky a teď je nenávidím. Byla jsem takový pozitivní sluníčko, slova kamarádky, a teď jsem negativní, co se týče vztahu, která už v nic nevěří a vztah už ani nechce a začíná uvažovat o milenci, což pro mě bylo ještě před 2 lety naprosto nepřípustné a proti srsti. Kdyby mi nechyběly ty fyzické věci, tak chlapa vlastně ani nepotřebuju. Obávám se, že už nikdy nebudu schopná se zamilovat. Tak to je fakt festovně smutný. A obzvlášť, když to píše prostě mladá holka, tak jo, já tomu naprosto rozumím. A naprosto rozumím, co tím myslí, protože faktem je, že když se s tímhletím tématem prostě potkáme poprvé, když vlastně objevíme tenhle ten svět, jako absolvujeme si, dejme tomu, pár těch toxických vztahů s narcistama, aby jsme pak začali pátrat po tom, co se tady sakra děje špatně a proč to vlastně celou dobu pořád nevychází a furt se tam dějou ty stejné věci. A začali jsme prostě pátrat po internetu, tam jsme začali zjišťovat, že úplně stejně marně to má další spousta lidí ve všech těch diskuzních fórech a podobně, který řeší vlastně pořád stejné věci, úplně stejné věci, jako řeším já, a teď prostě jo, už jako mladý člověk nabydu dojmu, že ty vztahy vlastně nemají cenu. Že vlastně nemají cenu, že tady prostě hledáme jakýsi prostě model, nejnovější model biorobota, který nám tady jako teda dejme tomu splní prostě jako nějaký checklist prostě nějakých vlastností a je otázník, jestli s ním vůbec kdy budeme šťastný, nebo jestli prostě budeme vypisovat dál na těchto z těch fórech a co jako no, tak jako prostě dobře, seznam je tady jako nějak danej, tak si ho odškrtáme, teď postupně začneme zjišťovat, že jako on ten seznam tak úplně nesouhlasí, že to, co vypadalo, že je prostě tady, tak tady vlastně není, a nakonec zjistím, že mi ten člověk vlastně spíš ubližuje, vlastně s ním být nechci. A takhle je to pořád do kolečka, tak si zase prostě vemu kruce ten seznam, tady s tím se teda rozejdu, vemu si zase kruce ten seznam a zase jdu hledat dál. Když už je to prostě třetí vztah, tak už prostě ztrácím iluze. A je to prostě v dnešním světě je to klasika. Takhle prostě dnešní vztahy fungujou. Já to říkám pořád do kolečka. A dnešní lidi jsou toxický. Drtivá většina lidí je toxických, naopak jako spíš jako narazit na jedince, který toxický nejsou, je daleko prostě složitější, protože celá ta společnost je nastavená toxicky. A jsme prostě vzájemně rozeštvávaný i jako celkově prostě nastavením celého systému, jsme prostě štvaný proti sobě. A jsme prostě štvaný do soutěživosti, jsme prostě štvaný do vzájemné nenávisti, už jenom prostě, já jsem dneska odpovídala taky na Facebooku na nějaký skupině, kde tam prostě někdo potřeboval čistě jenom podpořit, prostě lidsky podpořit a v nějaký těžký situaci. A okamžitě se prostě na něj slítlo hned několik komentářů ve smyslu, no já teda nevím, jako jakým způsobem vy si to jako představujete a podobně. A šlo tam de facto
o strašnou nenávist těch lidí vůči tomu, že se prostě někdo třeba dostane do problému a opravdu třeba jako na nějakou dobu skončí závislý na nějakých sociálních dávkách a teď prostě tam vzniká celková společenská agrese, řekněme, vůči prostě těm lidem, kteří nezneužívají toho systému, ale prostě se dostanou, řekněme, do nějaký takovýhle situace a teď prostě tam dostanou ten CRS, protože ano, jsme rozeštváváni už jenom takovýma věcma, jako jsou prostě daně a všechny tyhle jako sociální poplatky a podobně, který prostě platíme všichni a tím pádem prostě jsme agresivní vůči těm, kteří tu pomoc aktuálně potřebují. Jo, jako, ale tam je strašně důležitý si uvědomit, že prostě to jádro pudla jako není v tom, že někdo chce mít rád nebo někdo, že potřebuje tu pomoc, ale v tom, že prostě jsme štvaný jeden proti druhému. A je to smutný, nicméně je to účelová záležitost, ale nemusíme se tomu podvolit. Nemusíme se tomu podvolit vůbec nikdo. Ve skutečnosti to, co tady paní píše, že prostě jakoby ve mně něco umřelo a ztratila jsem kus sebe. To se stalo už dávno. Po nějakém tom třetím vztahu si to teprve začneme uvědomovat. Že něco v nás umřelo a že jsme ztratili kus sebe. Ale ztratili jsme ho už dávno, ne teď. Teď nám to jenom došlo, že se tak stalo. Nicméně, co je ta pozitivní část a proč jsem se rozhodla, že budu vysílat i v tuhletu dobu, kolik je 10:30, tady koukám na hodinky. Tak i v těch 10:30 večer, že prostě tohleto musím odvysílat, je prostě lidi, jde z toho ven. My tady prostě nemusíme se točit v žádných toxických vztazích. Můžeme si prostě najít ty lidi, který skutečně souživí lidi. To, co v nás tady umřelo, ve skutečnosti neumřelo. Ve skutečnosti jsme to, my kdysi dávno za nějakých podmínek, jsme to prostě, tyhle ty svoje části jsme zavrhli. Pak jsme se dostali do nějakých toxických vztahů, kde nám vůbec došlo, že v podstatě je nemáme. Že nám prostě chybějí. Že jsou prostě zavržený, že jsou prostě v nás umřelí, ale oni ve skutečnosti umřelí nejsou. Jsou zastrkaný v nevědomí, jsou v nás somatizovaný. Něco jsme teda vyšoupli do éteru, to je taky pravda, že prostě obzvlášť kodependenti, ty tam prostě třeba životní energii opravdu jako lifrujou do éteru. Nicméně z toho éteru, i z toho nevědomí, i z těch somatizací, to všechno jde zase stáhnout, jo? Prostě všechna ta negativní energie jde zase stáhnout a transformovat zase zpátky do té kompletní vůle, do té kompletní životní energie, prostě do té kompletní duše, kterou máme. Ale nejde to prostě udělat tak, že si řekneme, jako teď si teda sednu a já si teda rozhodnu, že teď teď přijmu teda sám sebe, jak nám teda velí seberozvoj a budu milovat sám sebe, takhle to fakt nefunguje. To je prostě v hlavě, to je jako, já si tady sednu a jako vymyslím si sám sebe. To nejde. Vymyslet si sám sebe nejde. Ale v každém případě jde to stáhnout zpátky. Jo. Jedná se o nic jiného než o energii, která je naše a která je v podstatě, když to tak řeknu, označkovaná, že je naše. Takže i z toho éteru ji můžeme zase stáhnout zpátky, protože ona má určitý svoje ID, takže si ji můžeme stáhnout zpátky. A je na to postup, já jsem ten postup sepsala ve skutečnosti už dávno a je v záchraňáku. Tam najdete ten krok za krokem, jakým způsobem to právě dostat z toho nevědomí, který si taháme jako ten baťok na těch zádech, proto taky skutečně i má spousta lidí somatizovaný ty ramena takhle dopředu, protože opravdu prostě my to i somaticky vnímáme jako baťok, prostě, který taháme na těch zádech, tak tohle to prostě je možný z toho nevědomí dostat. Je to možný dostat dokonce i z těch somatizací, jo? Takže to, co prostě si taháme v těch somatizovaných věcech, protože ty emoce, který náma proběhnou, který máme zakázaný, ale který prostě stejně proběhnou, jo, oni tam prostě jako, oni tam musí proběhnout, jo, náš organismus je prostě nastavený, takže oni tam proběhnout musí. A pokud je máme zakázaný, tak my s nimi vlastně neuděláme nic jiného než dvě věci, jo, pokud máme zakázaný je teda prožít, což jako máme spoustu věcí dneska zakázaných, pokud prostě žijeme v dnešní západní společnosti, tak máme spoustu věcí zakázaných, které se prostě v žádném případě nesmějí, nebo v žádném případě prostě jako o nich nesmíme vědět.
tak máme jenom dvě cesty, jo, co můžeme udělat. Tak buď se nám stane ta nehoda, že to neuhlídáme a ta emoce náma proběhne a pak ji musíme prostě takzvaně spolknout, jo, čili vlastně nezareagovat na to, to je takový to, jako kdy prostě cítíte, jak s váma prostě voklepe ta zlost. No a teď se to nesmíme samozřejmě dát najevo, takže prostě jako nasadíme ten úsměv a jsme prostě ty milí a vykomunikováváme to všechno a jsme vlastně jako hrozně pozitivní a podobně. Tak bacha, pokud ta emoce proběhne a my o ní víme, že proběhla, spolkneme ji, tak ta jde do somatizace. Vždycky. Jo? Čili ta se nám ukládá přesně v tom kardiosystému, ta se nám ukládá v tom žaludku, já o tom udělám pak ještě asi extra video, co se vlastně tady v tomhletom směru děje. A dýchací systém je další jako na řadě, kam jde spousta věcí. Ale ten kardiosystém, proto taky dneska je takových srdcařů do prčic. Protože každá taková emoce, kterou takovýmhle způsobem, pozitivním způsobem spolknem, nám jde prostě do kardiosystému, když o ní víme. Ale zase to tam můžeme vytáhnout, jo? Zase to tam prostě jde vrátit zpátky. A tam se neděje nic jiného, než že prostě to tam je energeticky obalený, takže prostě ty cévy jsou vážně prostě ucpaný. A nebo prostě to srdce je vážně prostě takovým způsobem zablokovaný, že přestává fungovat. Nicméně prostě jde to vrátit zpátky. My se nemusíme cpát žádnýma práškama. Nemusíme prostě chodit na žádný zákroky. Pokud se budeme vážně koncentrovat na to, tu somatizaci vrátit zpátky a zase se prostě sami sebe dostat do života. A ta somatizace není zrovna jako způsob. Navíc jako to polikání, obzvlášť když o tom víme, tak nám leze i na mozek. No tak naše psychika neudělá nic jiného, než že prostě nám zakáže tu emoci o ní vědět. Jo? Že ona sice proběhne, ale proběhne tak, že ani o ní nevíme. Jo? To jsou takový ty podivný stavy, který lidi mi popisují často takový to jako, no ale jak mi to nevadí, já jsem si jako v pohodě. Ano, protože o té emoci nevíte. To je celý. A to znamená, že vám jde do nevědomí, to vám jde do toho baťohu na těch zádech. A problém, malej, ale přesto, tam nastává přesně v tom bodě, že my máme nějakou velikost té duše, prostě nafasujeme na tom začátku nějakou hromadu té energie, prostě nějakou hromadu vůle, nějakou hromadu životní energie. Jo? Ta je pořád prostě měla by být konstantní. Jo, i ta životní energie, protože v podstatě my bychom ji měli do nekonečna pořád jenom otáčet a vlastně ji použít, zase stáhnout, zase použít, zase stáhnout. To je právě to, o čem seberozvoj mluví, jako o tom, že prostě bychom neměli lpět na některých věcech, vlastně nejenom seberozvoj, když to tak vemu, tak i křesťanská víra a tak dále, vlastně spousta náboženství o tom mluví taky, jo, že bychom neměli lpět, že je čas prostě něco pustit a tak dále. To je ono, jo, že vlastně otáčíme tu energii, že v podstatě něco stvoříme a v momentě, kdy na to nelpíme, tak tu energii zase stáhneme zpátky, můžeme tvořit něco dalšího. Jednoduchý. Máme pořád vlastně konstantní množství té energie. Problém nastává, když ji začneme jednak odevzdávat, čili lifrovat ven, no tak taky nemáme, že jo, když prostě tam z nějakých takových jako toxických transakcí prostě nám vzniká ten výstup, že prostě lifrujeme někomu, se zbavujeme prostě svoji životní energie kam si do éteru, tak ji nemáme, tak ji nemůžeme použít. Pokud ji somatizujeme, no tak ji máme tady někde nacpanou v tom kardiosystému, nebo v tom žaludku, nebo v tom dechacím systému a podobně. A taky nemůžeme použít ani vůli, ani životní energii. Pak, když si ji nacpeme na ty záda, dobře, tak tam to aspoň nemáme teda somatizovaný v tom těle, ale taky to nemůžeme použít. Takže se potom divíme, že v podstatě se tím světem plahočíme, prostě jako hadr, protože nemáme žádnou vůli už, kterou bychom mohli použít. Jsme v podstatě bezbraný, protože nemáme žádnou vůli, kterou bychom mohli použít jako na nějakou sebeobranu. No a jsme taky bez životní energie, že? Protože tu máme prostě všechno somatizovanou, prostě a zapečenou prostě všude možně po těle a na těch zádech prostě ji máme zapečenou ve formě strachu a nějakých úzkostí a podobně máme zapečenou životní energii. Tu taky nemůžeme použít. Ten život je potom v podstatě utrpení, které je úplně na prd. To jako postrádá smysl.
Ale jde to všechno vrátit zpátky, jde to všechno zase transformovat zpátky, všechno to zase prostě otočit a zase prostě znova natahat do té původní podoby, do té původní vůle, do té původní životní energie. A je úplně jedno, kolik vám je. Je úplně jedno, jestli vám prostě 20, nebo jestli vám 50, nebo jestli vám 70. Množství životní energie máte furt stejný, pokud si ho hlídáte. Tak. A teď jak? Já už jsem to říkal moc krát, je to záchraňák. Jo? Je to záchraňák nedělá vlastně nic jiného, než že postupně jde krok za krokem, prostě je každou tou transakcí, každou tou interakcí, kterou provedete podle záchraňáku, tak neuděláte nic jiného, než že prostě vyčapnete nějakou část těch svých vzorců, který se vám právě ukládají do těch somatizací a na ty záda a lifrujete teda ven, tak neudělají nic jiného, než prostě vezmou ten vzorec, který jste teďko právě realizovali a všechny ty transakce, které jste předtím, prostě všechny ty interakce, které jste předtím udělali podle toho vzorce a teď jste v podstatě tuhletu chybu napravili, čili naučili jste se něco nového, začali jste jednat jinak, tak tu energii vrátí zpátky. Jo? Tu část, která prostě byla a tímhletím způsobem tam prostě zakopaná podle tohohle vzorce, tak vrátí zpátky. A vykopete tímhletím způsobem, uděláte další krok podle záchraňáku, vykopete další vzorec a zase se stane to též. Jo? Všechno, co tam máte takhle zakutaný, podle tohohle z toho stejného vzorce, se zase vrátí zpátky do formy vůle a životní energie. Tohle dělá záchraňák. Tak. A teď je jenom na vás, jestli teda chcete, aby to zůstalo umřelý. Protože fakt nemusí. A já budu hrozně šťastná, když tady bude mnohem víc lidí, který tu životní energii mají, protože co si budeme povídat, s těma se fakt líp žije. A který taky mají tu vůli vůbec cokoliv tvořit, cokoliv prostě vůbec žít. Tak jo. Tak ten záchraňák, já myslím, že už jsem tam někde nacvakala ten odkaz, já to pak ještě zkontroluju, ale v každém případě odkaz u toho videa máte. Takže pokud tady opravdu jako nechcete se plížit prostě ustaraně, ustrašeně, úzkostně, v panikách, po doktorech se svýma somatizacemi, když to tak řeknu, blbě, ale přece mám s tím zkušenost, takže vím, jak to vypadá. Proto jsem taky celý ten záchraňák vyvinula, jo? Já jsem ho vyvinula na záchranu sebe. Takže vím přesně, jak to tam vypadá ve všech těch depresích, včetně deprese 3. stupně se sebevražedným plánem. Vím přesně, jakým způsobem to vypadá na kardiologii, vím přesně, jakým způsobem to vypadá na plicním, vím přesně prostě, jakým způsobem to vypadá na tom oddělení, kde řeší ten trávicí systém a podobně. Mám to tam fakt důkladně prozkoumaný. A jediné, co mi pomohlo, bylo vyvinout záchraňák a zachránit sama sebe podle něj. A ten záchraňák prostě k té dispozici máte teďko. Máte to o kus jednodušší, protože ho nemusíte vyvíjet. Nemusíte si absolvovat všechny ty přezdržky, než se vám to povede. Já vám přeju krásný večer a tady slečně to ještě pošlu tohleto povídání na ten Facebook, protože je to úplně zbytečný. Je to naprosto zbytečný a naprostý nesmysl cítit se takhle, naprostý nesmysl tu lásku od sebe takovýmhle způsobem odehnat. Není to vůbec nutný a není vůbec nutný být ani umřelej sám sobě. Tak jo, já vám přeju krásný večer a my se uvidíme u standardního videa, standardně na YouTube. Já snad dokonce ho natočím ještě teďko, protože tady mám další téma, který je prostě furt dokolečkový, takže pokud sledujete tady kanál Phoenixy, tak já to tam asi možná ještě dneska natočím, protože to je téma, jako jak dlouho trvá, než se prostě dostanete z toho nejhoršího po rozchodu s narcistou. Tam to taky není tak úplně jednoduchý, takže pokud sledujete Phoenixy kanál, tak vám přeju hezký sledování, protože to tam nejspíš hodím ještě, nevím, jestli to stihnu dneska, ale možná ještě teď v noci. A pokud ho nesledujete, tak si dejte odběr a sledujte a uvidíme se častěji. Přeju vám krásný večer a zatím ahoj. A teď ještě najít, kde se to vypíná, to bude zábavný. Asi tady.